A nyní dovolte, dámy a pánové, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Lucie Bílá. Udělali takový americký antré trošku. Ano. A to mě potěšilo. Lucie, prosím vás, tak jste v pořádku, jste zdravá teďko? Já nevím, cítím se, hlava je pořád ve stejném stavu. No nebo jsou ty chřipky, jsou chřipky, ty řádějí i nám tady v týmu. Já už mám snad vybráno. Ale já doufám, že taky. Já jsem to vzala jako tak jako dohromady, abych to měla prostě za sebou, aby se mi to nikdy v životě nestalo. Protože ne. To se fakt může stát jenom mně, když už poslala domů nějaký lid, jak 25 tisíc lidí. Víte, jak mi bylo? Hrozně. Počkejte, to jsem se vás na to chtěl zeptat. No zeptejte se, klidně. Tak já jsem se vás chtěl zeptat, jak vám bylo, když jste musela poslat těch... 25 tisíc lidí. Já bych tenhle zážitek nikomu nepřála. Ale ne, ale mě já od té doby nosím prostě antistresový srdíčko a mačkám. No, to je pro vás. To je antistresový. No. A můžeme se střídat, jako můžeme si chvilku mačknete vy, pak já. Dobře. Jak myslíte, že bychom to asi měli dělat dlouho? Až se uklidníte, tak to zase chodíte mě. Ne, ono hrozí, že lidi to nebude tak bavit tohle, ale to nevadí. Ne, ale mě to trošku zaujalo, protože to, že jste jaksi indisponovaná, no tak to se skutečně stane každému. Ale to, že to ty lidi mrzí, když si koupí ty lístky, to všichni chápeme. A na druhou stranu mě fascinovalo, jakým způsobem se vlastně o tom ta informace podává, když se chce, protože se z toho stane klidně úplně něco stvůrného. To já vím. No, a já jsem se teda na to trošku díval, ale ještě, než vám to ukážu, co jsem já vysledoval, jak to vzniká, tak jestli tomu dobře rozumím, byste byla indisponovaná a do poslední chvíle jste čekala, jestli se to nezlepší. Tak já byla přesvědčená, že i kdybych tam měla jít po čtyřech, že tam prostě půjdu, protože já neposílám své diváky domů. Já jsem zpívala v různých stavech a opravdu mi nevadí nic. Já jsem zkusila zlomený srdce, zlomený zdraví, ale bez hlasu to nešlo. Nepodívejte, tady vám to ukážu. V nemoci vymyslela fuj. Fanoušci Lucie Bílé nadávají na zrušený koncert. Ano. Zpěvačka mlčí. No mlčí, protože neměla hlas, viď? To za prvé. Za druhý. No, teda musíme říct, že to píše Kateřina Piflová, je hrozně důležitý dávat jména. Ano. Ale tak já jsem pátral, ono když se podíváte v rámci té kauzy, tak lidi říkali a psali, to nás mrzí, ale řada jich psala hlavně zdraví Lucie a takový. Někteří říkali škoda, protože jsme sem přijeli od někud a někteří si vzali ubytování. Ale klíčová informace si myslím je tadyhle, tadyhle to tučně. Zhraží mě údaje o počtu prodaných vstupenek, které se ve zprávách objevují. Prý 30 tisíc. Když jsem koukal předevčírem na Ticketportal, tak byly počty prodaných na velmi ubohých číslech, takže on tady vysvětluje, že to možná nebylo prodaný. David Homolka. Uh-huh. Znáte ho? Neznám. Já taky ne, ono nezná nikdo, ale on to napsal na Facebooku. A tahle ta slečna nebo paní to použije jako informaci, z který vytvoří, že vy vlastně utíkáte před neúspěchem. Mm-hmm. Mohla zavolat a zjistit si, kolik bylo prodaných lístků? To jo, no. To ale proč by to dělala, když tohle je lepší zpráva? Ale takhle jako je prostě pravda, že to je dárek za to, že jste nejvejš, no. Ale podívejte, ona tahle ta novinářka je zajímavá, protože tohle psala na Facebooku, co prodává o teplu. MacBook 12, MacBook 15 a dva iPhony, či ona má si obchod se plem ještě. A nebo si to dělá jako vedlejší kšeft a kdybyste chtěla vodní, takový podrobnější profil ještě, tak tohle má na Twitteru, to mě taky zaujalo. Svoboda slova, co to je, je mi na blití. Dobrá, ne? Ta vás asi bude mít ráda. Ne, tak si to si... Pozor, oni zapomněli, že anonymita skončila. Mm-hmm. To jo, ne. Víte co, dneska si všichni dívají, kolik mají lajků, všichni sledujou sledovanost. Takže jsou na tom stejně jako my s odpuštěním, akorát my to děláme přes stupenky. No ale je to ukázka toho, jak se vytvoří zpráva, která je vlastně krajně negativní, kdy vy lžete,
protože nemáte prodaný lístky, no. Mlčíte novinářce, a novinářka je silný výraz, tady pro tu Káťu, nebo jak se jmenuje, a její zodpovědnost za to, já si tady zapnu větrák, nebude vám to vadit? Klidně, klidně. A její zodpovědnost za to je skoro nulová, protože, ježiš, já ho rozbila si. Jestli chcete, tak já vás budu něčím ovývat. Ne, počkejte, já ho zapnu. Pojďte, Jeničku, pojďte. My máme takový progresivní. No tak ať mě někdo přijde zapnout větrák, prosím vás, mě tady vedro se ukázalo. Ne, ale jo, takhle ten knoflík vedle, ten já neviděl. Ne, oni ho, jak ho tam namontovali tak, aby nebyl vidět? Já jsem zjistila, že je důležitý to vůbec nebrat vážně a oni to lidi neberou tak úplně vážně. Ale já to neberu taky tak úplně vážně a zase proč bychom si tady nezadováděli, když oni si zadovádějí? To zase jo, no. A ono, když jako si takhle budeme dovádět, tak to bude rovnocenější, víte, ono to dřív nešlo. Dneska už to jde. Já se tím nějak nezabývám a nezdržuju, protože nemám čas na blbosti. No tak já jo, protože když jde o tenhle pořad, ten stojí na blbostech. Ale proč bychom to neudělali, trošku si neštrychli. Důležitý je, že koncerty se odehrály, vy jste si teda prožila to trauma, jak jsem koukal z toho. Ale ono to bylo vlastně i v Bratislavě, já jsem si představovala, že udělám něco, co tady ještě nikdy nikdo neudělal. A je pravda, že ty koncerty v Bratislavě, jeden stál asi 380 000 eur a já jsem tím zariskovala veškerý svůj majetek. Kdyby prostě se to nepovedlo, kdyby se stalo to samé, co v Čechách, tam tak teda to by bylo asi zlý. No a teď jsem koukal, že jste se tam pustila. Tam, jak vy bydlíte, no, to má takový název, že já mám vždycky pocit, že to je jako... Ale vašte slova, Otvovice. Já vím, že nejsme ani na mapě, ale... Ne, ale ono to je, když to řeknete Otvovice, mně to přijde, jako když špatně vyslovíte Otrokovice, nebo něco takový. Aha. Otvovice, jakože tam chybí R. Ale vy jste se tam pustila aktivně do toho kulturáku, jsem koukal? Já jsem totiž přemýšlela, co jako bílá ještě mám udělat, no. Protože mě se jako tak... Už jsem i na mincích, na známkách, jsem jako vosková figurina někde. Vy jste na říkala, mincích? Co? Jsem. Jo, na jaký? Nějaká medaile zlatá stříbrná. No takhle, jako běžný bankovky zatím. Ne. Tak jsem si říkala, co budu dělat a tak jako ze zhora to vždycky tak vymyslej, že není nic náhodou, tak jsem se dozvěděla, že bychom u nás v Otovicích mohli přijít o kulturní centrum, protože to chtěli majitelé prodat na, bohužel jediným zájemcům, na malometrážní byty nebo na nějaký sklady a kanceláře. Aha. Ale to je kulturní dům, kde já jsem začínala. V 7 letech jsem tam poprvé zpívala Černé oči, jděte spát a bylo to prostě hlavně místo, kde vítání občánku, kde jsem dostala já občánku sama. A hlavně ztratili bychom srdce, ztratili bychom duši, neměli bychom prostě kde se scházet. Jako Otvovice, myslím. Ano, přesně tak. A protože mě není nic jedno, já nechci mít hospodu, nepotřebuji mít svůj sál ani kulturní centrum, ale prostě když jsem se to dozvěděla, tak jsem to těm podnikatelům vyfoukla. Že jste to koupila. A pro tu vesnici jsem to koupila. Ne? Pro tu vesnici? No, aby to nebylo jako Bakala, jak koupil ty byty pro ty lidi. A... Tak člověk takhle hledá to další vyžití, to není můj problém teda, ale... A kde jste tam nepřišel? Kam? Do toho kulturního domu? K nám bylo to věc, no jasně. Je to tam nádherný. Už máme krásně udělaný sál, hezký šatny. No? No tak když mě tam dáte nějaký domek vedle... No abych měl... Můžete ke mně, já mám velký. Abych měl vztah k odpovědi... Ne, já myslím domek. Jo, domek, jo. No. Jakože bychom spolu žili my dva. Umíte si to představit? Já bych brala i Ivanku. Mohla byste to jako upřesnit? Chtěla byste nás oba, nebo jenom jí, nebo jenom mě, nebo jako byste to nechala na nás teda? Ne, tak je nějaká preferovaná volba? Ne, ale teda je pravda, že nebylo bych zahozený, kdybyste přijeli za mnou na návštěvu. Ne, počkejte, návštěvu do toho nepleťte. Jako, teď jste nabídla bydlení. Dobře, je to zrovna věc, o který přemýšlím v poslední době, tak jsem si říkal, že jste decentně to vycítila. Chtěl byste se mnou bydlet, jo? No to nevím. Já jsem se chtěl zeptat na podmínky, jak by to vypadalo. No to tak znamená, nevařím, tím by jsem jako začala. Takže nic novýho, ale... uh,
To není říkám, ten... já jsem se s někým nerozešla, všichni umřeli hlady. Takže, vaši takže, partneři. No, právě no. Takže jako všichni? Všichni umřeli hlady. No, ale tak já viděl naposled toho posledního a ten vypadal při těle, ten nemohl umřít hlady. No, protože on dobře vaří. Jo? Ten neskutečně dobře vaří, Peťa. Fakt. No ne, ale tak počkejte, že nevaříte, to je drobnost, ale jenom tak stručně rozvrh. Ráno. Ráno. Honza spí. Uh-huh. A Lucka? Lucka potichu. Potichu. Jde do své pracovny a začne dělat andělíčky, protože potřebuje na večeri udělat aspoň 150. Dobře, a to není nějaká rušivá činnost? Ne, to ne. Já jen tak potichoučku bych chtěla těma kleštičkama. A pak Honza procitne. Uh-huh. Přichází, asi se někde potkáme. Uhum. Když on je to docela velký barák, ne? Je, no. Čili je tam šance můžeme na to... Můžeme si zavolat nebo poslat SMS-ku. Jako třeba... SMS-ku tak, a tam není poslíče? Takže Haně, už jsem vzhůru, co bude? Takže já se Hani? Zeptám... Tak já jsem Hana přeci. No, ale já bych vám přeci říkal Hano. A jak byste mi říkal? Lucie. Říkejte mi klidně Karle, mě to nevadí, ale... Hlavně, abychom na sebe mluvili, to je ne, prostě ale já bych vám říkal Lucie, já nebudu říkat Hano, jako bych vám říkal Lucie bílá, budu říkat Hano. To je hezký přeci. Já jsem zrovna jako jsem si uvědomila, že to je jak na skupinové terapii, tam je jako já jsem Romana, jsem alkoholika, já říkám, já jsem Hana a jsem Lucie Bílá. No, že no, to by se to už to ne, by se mělo léčit. A to že si zavolám, jako tam není nějaký poslíček nebo někdo takovej? Ne, mám tam akorát kočky, dvě a rybičky. Jak by se řešil oběd? No tak buď to by skočila do toho kulturáku, tam hrozně Evička dobře vaří. No kolik jídel vaří, jako? No, můžeme se podívat na internet a tam nám něco nabídne, ne, dobře no, a obměňuje to? Cože to dělá? Jestli to obměňuje, no, aby jsme to jasně. Nejedli do zbytek života potom, jak nějaký čtyři jídla. No, dobře. Ne, já si myslím, jako, že umím udělat muže šťastný, nebojte se. Ne, já o tom nemám pochybnosti, mě jde jenom o ty skuliny, aby se nám tam nedostalo nějaký zrnko, kde se to pak nechtěně zadře. A když se na nás přijde Ivanka podívat se, nebo se zeptat. Když se přijde Ivanka na nás podívat. No, to si budete muset domluvit vy dvě asi. Ale... No, tak já musím hlavně zjistit vodní, jako aby mi prostě dala nějaký manuál na vás. Že to určitě existuje, ne? No to ne. Ne? No to ne. Uh-huh. To jako, já jsem neuchopitelný. No to jsme dva. To byste měla takovýhle jednoduchý, jako muže, že jste mohla na ně uplatňovat nějaký stereotyp a oni podle toho fungovali? No tak víte, jak to dopadlo. Mám dva hezký svatební albumy, fajn. Můžu pořádat svatby, vím, kde prostě se hází ta rejže, kdy prostě se dělá ta svatební potka. Ten ceremoniál máte zmáknutý. Tak prosto. Tatínek si dělá legraci, tak kde se budeš dávat tentokrát, takže v pohodě. Ale hele, neházejte flintu do žita, Lucie. Jste jak si v tom plná optimismu, ne? Jo, ale já si myslím, jako bylo to fajn, už jako jednou nemůžu říct, jako že si mě nikdo nevzal, ale nepotřebuješ tu zkušenost znova. Ne to, že to nepotřebujete, o tom nepochybuju, ale znáte hlavně, to. Hlavně jako nevím, jestli bych našla ještě nějakého statečného, který by, jako já být chlap, tak se nechci, jako no to není žádná legrace. No, proč se kde umenšujete? A co já můžu tomu mužskému nabídnout? Septáte vy mě? No. Jako teď on by chudák musel pořád se mnou někam chodit. No nemusel, tak na mě lidi tam, že to je sama. A on by čekal. A to může být pro toho chlapa, to on může ocenit. Jo, no, no. Ono je to chvilku baví, no. No jak chvilku baví, a tak... Tak podívejte, námi, on se vás myslím, nikdy že... nepřesytí. No to protože ne. Protože vy budete furt pryč a on bude doma. Nesmíte chtít, aby s váma všude jezdil, že? Takhle, já bych, když se mě nějaká žena zeptá, taková ta, jakože, hele, jak je to možný, my jsme tak pracovitý, silný ženy, proč vlastně to máme tak těžký? A já znova říkám, to není chyba těch mužů, ale nás, my jim nemáme co nabídnout. No, prostě muž chce mít ženu, která se mu přizpůsobí, ale se mnou se nedá manipulovat, prostě já jsem šílenec. A vy si myslíte třeba, že s Ivankou se dá manipulovat? No, ale ona měla velký štěstí. To je pravda. To je pravda, to je výhra v loterii, ale... Ne, já jsem šťastná tak, jak to je. Já mám před sebou teďko velký turné Hana, mám před sebou turné s Arakainem, máme 35 vlastně... let. Bude prostě barák byl volný, takže můžete klidně... No, to je velký barák. My se nemusíme vlastně potkávat. Ale to je velký barák, že jo? Je. Zahrada. Ještě je tam ten kulturák. Kulturák, je no. Čili tam se může dát kulečník nebo něco s klukama, ne? Jsou tam chlapy ve vsi? No, my hlavně rodíme jenom muže. My tam nemáme vůbec žádný holky. Já mám 7 kamarádek. To není dobrá zpráva, no. Mám 7 kamarádek, tak Ivanka ocení, a máme 14 synů.
Máme 14 7 kamarádek, 14 synů. Hmm? Ještě mě řekněte s tím synem, tak co on teď dělá? Filip studuje v Písku kameru a včera má za sebou skvělý natáčecí den. Psali mi dokonce i herci, že můžu být na něj pyšná, tak jsem zvědavá. Jo, no? Čili bude muzický? Já nevím. On sám ještě neví. Ne? Ne. A je poslušný syn, oddaný? Filip je zvláštní člověk, on je tak jako nekonfliktní, on neměl žádnou pubertu. Neměl třeba to přijde ještě. Žádnou revoltu, já na to čekám. To je strašně důležitá věc přeci, aby se nějak to bych vám kdysi byl schopný kvalitně nahradit. Že byste se nasytila a stačilo by vám to. Bo neměl pubertu, jo? Neměl. No jak se to stalo? Nevím, on říkal, mami, ty jsi na mě nikdy nebyla přísná. Já říkám, mladit si všechno dělal, co jsem chtěla. A já jsem to dělala, protože tě mám rád. Tak jsme nějak k tomu přišli prostě no to není možný. Vážně, že to je nějaká porucha, jestli neměla pubertu. Ale já si myslím, že puberta je jako dobrá věc, no. Tak já doufám, no, že to puberta přijde. Je výborná. Tak to odnese asi. No to ona přijde později, no, no. Mm, no. A na to jste připravená, že on přivede nevěstu? Jasná zpráva. Jo. Mm-hmm. No abyste se pak necukala nějak nebo něco. Proč? No, že může já budu dobrá tchyně, pozor, jako. To nemůžete vědět, to posuzuje ona. Lucie Bílá! Kdybyste, Lucie, měla chuť, děkuji. To je krauzináda, to vařím já. To je jediný, co vařím.